Návrhu, co s nejvyšším místem v Hradci Králové, bylo několik. Měla zde vzniknout bobová dráha, lyžařská sezdovka, chrtí závodiště anebo centrum pro zasněžovací stroje. To se však obyvatelům Hradce Králové nelíbí. Rádi by zde klidovou zónu. Asi tak něco, protože já myslím, že takových různých nějakých středisek tady je dost, takže spíš ten park těch tady moc není. V tomhle okolí tady to bylo takový přirozenější do přírody. Oslovili jsme zhruba 4 tisíce respondentů, kteří se nám vyjádřili, jak si představují, aby rozárka v budoucnosti vypadala. Je tam akcentována otázka rozhledu, otázka přírody, rekreace. Já bych jako stěžení uvedl propojení na lesopark a propojení na již existující digitální planetárium. Poslední pokus proměnit starou rozárku se uskutečnil v roce 2015, kdy město žádalo neúspěšně o 25 milionů korun. Tehdy magistrát neúspěl v boji o grant z projektu proměnit Vím, že na podzim letošního roku bude znovu vypsaná výzva na tuto dotaci, takže pravděpodobně se o ně pokusíme. Dobrou zprávou je i to, že se vyřešili dlouhodobé boje o pozemky. Radnice má kromě jedné neskolaudované stavby všechny parcely vykoupené. Chceme se tomu věnovat i z hlediska budoucnosti. Proto jsme se rozhodli oslovit mladé začínající architekty s tím, aby se nám vyjádřili k tomu, jak má tato lokalita vypadat. Když se však klání mladých architektů uskuteční není Jasné, radnice teprve připravuje podmínky soutěže, mezi kterými mimo jiné bude i akceptování požadavku samotných obyvatel města. Petr Ubíček, televize V1.